Ano, okay. Jako, hele, nechal mi šanci si to trochu odkomentovat, že to není žádná zábava, že tam nemůžeme ani nic prostě zkoumat. Prostě půlku hry hraje tak jakože, jo, mám cheaty, nejenom bang. Dámy a pánové, dobrý den, mé jméno je Huňáč a já vás vítám u nového videa, ve kterém se podíváme opět na další Overwatch. Díky za veškerou podporu u předchozích dílů a mimochodem, teďka právě tady máte nový rozvrh videí. A pokud chcete hnedka Overwatch další úterý 10.11., tak budu moc rád, když na tohle video hodíte 500 lajků, nebudu to nadále zdržovat a jdeme na to. Tak jo, dámy a pánové, máme tady tedy mapu Nuke, mod Wingman a pan podezřelý tady běží docela na jistotku do Openu. Toustra zabíjí jedním sprejem, jednoduchým. A hnedka už si tady prostě předmířuje, předstřeluje. Tady to je asi jasný, tady prostě se nemusíme pořádně ani o čem bavit. Tady prostě vidíme, že ten týpeček si běží na jistotu, že prostě to chce vyhrát, že chce tu výhru pro sebe. A prostě tady je jasně vidět, že prostě přes ty stěny už si předměřuje a střílí prostě, prefireuje tam ještě předtím, než mu týpeček vyběhne. Pravděpodobně ho ani nemohl slyšet na takovou dálku, i kdyby byl absolutně potichu a nedělali se tam žádný, nebo nebyl tam žádný okolní ruch. Koukám, že ale pan Emu ho docela očůral tady. Je to bylo docela fajn. Nevím tedy, jestli i enemy cheatují, ale ten smoke je docela zajímavý hrát okolo něho. Ale jestliže týpek střílí do smoku, tak je to prostě jakoby špatný, že jo. Ale momentálně už se koukám, pan podezřelý naštval, protože ani s cheatama, aby ho viděl přes zeď, nedokáže porazit tady prostě nějaký najeťáky, tak si prostě musí dát anti-aim, který, nebo prostě zapnout anti-aim, který ho nějakým způsobem už skoná, nebo který prostě mu pomůže k té výhře, protože očividně to sám jako nedá. Přesto ani by nepoužíval nějaký jakoby aimbotík, nebo nějakou pomoc u aimu. Tak jo. Uvidíme, jak to dopadne, no tady stří už přes smouky, to je prostě jakoby, už tady má asi nějaký pomocník, no nějaký pomocníček při tom aimu. A on tam měl něco už možná předtím, ale prostě nedával to i s tím, uvidíme, jak to dopadne. Dámy a pánové, máme tady vyhodnocení použití podpory míření, průkaz nejlepší pochybností, použití podpory vidění taktéž. Jiného externího programu, ano, prostě anti-aim si myslím, že tam nebudu tady prostě spekulovat nějakým způsobem, prostě to odklikneme a jdeme dál, kazení hry neprůkazné, odeslat rozhodnutí, počkáme na další Overwatch a uvidíme, jak to dopadne. OK, dámy a pánové, máme tady mapu Dust 2, mod kompetitivní, pan podezřelý má skóre 16-36 a střílí už přes stěny, to bude velice zajímavý. Ještě než se vrhneme ale teďka na tady tenhle ten zajímavý play, co tady pan podezřelý zandává. Podezřelý tady teda běhá momentálně po mapě a už jenom chilluje, protože ví, že jeho tým se o to očividně postará. 4 AVPčka na straně CT, každopádně máme tady 3 AVPčka, jedna skauta a jeden FAMAS. Uvidíme, co s tím pan podezřelý vymyslí. Viděl jsem, že už prostě střílel přes stěny, dával nějaký hlavy přes smouky jako a přes stěny, tak uvidíme, jak to dopadne. Snaží se možná dívat tak trochu nenápadně, i když nevím, proč, když si tady už jasně, docela jasně prostě předmířil, střílí prostě přes krabici, myslí si, že to prostřelí. A mám pocit, že tam je nějaký prostě pomocník při aimu, protože tam padla hnedka hlavička. I když se mi zdá, že mířil na tělo, budu se na to muset ještě trochu víc zaměřit, protože jsem se na to pořádně jako mi nesoustředil teďka jako momentálně, jestli tam byl i ten pomocník při té střelbě, pomocník při aimu, tak uvidíme, jak to dopadne. Mimochodem tady tohle video je trochu speciální oproti těm předchozím asi dvou nebo třím Overwatchů, který jsem natáčel zvlášť pro YouTube, teďka to momentálně opět streamy, takže mi můžu říct třeba i diváci poradit, on to možná bude lepší, že to bude objektivnější z toho hlediska. Tady nevidíme nic ale prostě pořádného. Mě trošku mrzí teďka, že jsem skipnul ten začátek, kde jsme možná mohli už hnedka rozlousknout, jestli to cheater je, protože pravděpodobně, jako cuká mu to dobře, takže fajn. Cheater asi bude, ale chci prostě přijít na celou záhdu tohle z toho problému, co všechno jakoby tam u něj objevíme, co všechno tam u něj můžeme najít, jak to přesně vypadá. Takže trochu mě mrzí, že jsem to skipnul teďka, protože tam už jsme to mohli rozhodnout rozlouzknout. No. A střílí přes stěny, hele, střílí prostě přes dveře, takže tady jako nemáme se asi o čem bavit. A hnedka mu to míří na tu hlavu, mi přijde, jakoby jo, že tam střílí na hlavu, aniž by na ní mířil. Ale jakoby já čekám, až prostě zabije přes tu. Děkuju. Ale teďka, OK, teďka si předmířil. A nějaký to dotahování toho aimu si myslím, že tam bude. Co myslíte, dámy a pánové v chatu? Já se optám s vámi ještě vás. Prostě, aby to bylo 100% objektivní. Já vím, že už si diváci na YouTube pravděpodobně trhají vlasy a říkají si, Huňáči, ty se tady akorát zdržuješ a prostě zbytečně prostě tady čekáš na odpověď, kterou už dávno znáš. Ano, jsem plná smurfu, je mi to jasný. Je to čistý, freehead, je to tak.
VH plus aim assist, díky Kubo. Tak jo, VHAB, dobře, shodneme se na tom tak nějak společně, takže asi tady nemá se cenu o ničem jiným bavit. Já si myslím, že to přeskočíme, podívali jsme se na doznačnou část toho hned z toho Overwatche a řekl vám to asi si myslím všechno, co jsme potřebovali o tomhle z tom tapekovi vědět. Jinak ještě se podívám na score, jaký má, momentálně 24-5-9, no jako najeťák, hele, skoro stejně dobrý jako já, ale já nepoužívám cheaty, že jo. Tak jo, hele, mrkneme se na to vyhodnocení a uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, dámy a pánové, máme tady tedy vyhodnocení použití podpory míření, dáme tedy průkazné, stejně tak jako podpory použití vidění, je to tak, ano, a jiného externího programu dáme také průkazné nejlepší pochybností. Máme to tady odkliknuto, kazení hry neprůkazné, jako vždycky odešleme tady tohle rozhodnutí a počkáme si ještě na třetí hru tohle z toho videa, tak pojďme na to. Tak jo, dámy a pánové, máme tedy mapu Mirage, mod kompetitivní, pan podezřelý má skóre, nevidím, teďka 5-1-2 a hnedka jsme viděli hlavičku, možná tam byl nějaký ten Beop script, uvidíme ještě, jak to tady vypadá. Jo, to bude Beop script, tohle z toho tapex si asi jakoby úplně nezvládá, si myslím sám, ono jakoby může být docela složitý jakoby na to přijít v některých případech, nebo někdo by mohl říct, že tohle z toho by zvládl taktéž, ale tam vidíte ten pohyb, že prostě je takový hodně zvláštní. Aha. Ten jako co, ten tapek to vzdal, který byl otočený zády, nebo nevím, co se tady právě teďka přesně stalo, ale pan podezřelý si tady hopsa ze strany na stranu, bylo tady protočení u toho položení té bomby, vím, že to mi spousta lidí u minulých dílů psala, tohle to se občas buguje, že se to občas stává při tom položení té bomby, takže na to nebudem brát zřetel, ale já si myslím, že tady už je docela jasný, jakoby odkud teče voda, co? No, prostě víme, rozumíme si, snad chápeme, co tím myslím, snad jsem to řekl správně, každopádně uvidíme, jestli tady pan podezřelý dá hlavu a vyřešil to za něj vagón. Tak jo, ok, uvidíme, co tady teďka ještě nám pan podezřelý předvede, vem behop script už je asi pravděpodobně jasný. Nějaký pomocník při aimu, co to na to, VHčko, ok, VHčko je tam taky asi úplně jasný, teďka už, jako předtím to pravděpodobně bylo taky jasný a teďka už je to prostě průkazní a lepší pochybností, jak sami Valve píšou v tom průzkumu. No ale jakoby je špatný. Já prostě nemůžu se přestat divit, nebo no, že prostě jak ti cheatři jsou špatní, když něco takového nezvládají. A musí si, a tady tohle bylo vidět i, že tam je ten aimbot, že tam je i ten pomocník při tom aimu. Tady to krásně bylo vidět, tady jsme to mohli vidět úplně na 100%, protože jsme viděli, že střílel někam do ruky, někam do ramene a padla hlava. Já počkej, teďka už se jakoby skouká skutečně do země, já jsem teďka nedával chvilku pozor. A ano, ok. Jako hele, nechal mi šanci si to trochu odkomentovat, teď to cením, pokud jste viděli minulý video, dámy a pánové, tak víte, že jsem se dost rozhodnil nad tím, že to není žádná zábava, že tam nemůžeme ani nic prostě zkoumat, že všichni tam koukají akorát do země a střílí, tak ten slim typek, kdyby viděl moje video, prostě půlku hry hraje tak jakože, jo mám cheaty, ale má šanci si to trochu odkomentovat, ne no bang, zapne to tam, dohraje to, já mu to můžu dát na 100%, protože teďka jsem si jistý tak na 99 000%, a jakoby, nechci říct, že jsme všichni spokojení, protože furt cheatuje. Ale alespoň, jakoby, jsem to na to video mohl odkomentovat, že aspoň něco, ok. Tady tohle to prostě, jako já nevím, ty Overwatche se prostě nějak nemění, ten Overwatch se nezměnil, jako za poslední dobu, tady prostě všichni čítují, všichni koukají do země, všichni tady prostě mají všechno, prostě, co, jakoby z toho můžu, jako, očekávat, co tady můžu, jakoby, vidět. V tomhle tom. Mě tam už nic nepřekvapí v podstatě. To není tak jako, že podíváme se na Overwatch a bude to tyjo, buď ano nebo ne, je tam prostě cheater, není tam cheater, bude to napínavý, musíme počkat až do poslední chvíle a přijdeme na to nějakým způsobem třeba. Ne, tady je to prostě už bohužel a jenom tak, že zapneme tapeka a z 80%, z 90% víme, že cheaty má a je to spíš o tom, zda vůbec najdeme někoho, kdo ty cheaty nemá. O tom je teďka ten Overwatch. Fakt jakoby, že teďka si myslím, že je to spíš zhledání prostě legit hráčů, místo toho, abyste hledali cheatry. Fakt, normálně, já normálně snad i připíšu tuhle sérii na hledáme legit hráče, než je jakoby nějakým způsobem tady hledáme cheatry, takže jakoby o tom to momentálně si myslím, že tak jo, ok, máme tady tedy podporu míření, vidění i dalších externích programů nebo jiného externího programu, průkazné nejlepší pochybnosti, kazení hry, neprůkazné. Ok, dámy a pánové, a tohle je pro dnešní video všechno, doufám, že jste si ho užili, pokud ano, lajkujte, komentujte, odebírejte se zvonečkem samozřejmě a s vámi pro dnešek loučím, mějte se a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa, rozvrh máte ještě v popisku, tak se mějte a zatím, ahoj.